poslední bude sprint. Ale nesprint. Dobře, sprintuj mě teď jedno. To ještě je smrt. Přestaň! Děkuju moc, práv. No, dobrý, můžeš. Fuck. No, přeskákej to. Dobře. Šigulka. Já vím. Baví tě to? Ani ne. Co tam děláš? Už to přeskákal? Ne. Proč ne? Ne, tak to přeleď, já ti to dovolím. Co se skurvil myš? Ty... Dimitri, už to přeleď. Ne. Tak buď. Rip. Dimitri. Wow. Dobře, dám ti checkpoint. Oh, děkuji. Drž hubu. Můžu? Počkej, já jsem skapal. Ty seš... Jo, já tady, počkej chvilku. Může. Fuck off, jo. Může se sprintovat nebo ne? Ne, nesmí, vole. Jo, když si pointy tmí, vole. Ano. Jsi nic. Gratuluji, tady nic není, vole. Jo, aha, tak je. Aha. Je. Yeah. Kolik... Na kolik jsme hráli životu takhle? Pro informaci. Nevím, prostě, až se mi nebude chtít, tak si můžem. Protože, a je ve pístu, Dimitri. Už to přešel? Ne. Děkuju. Já jsem tě netrefil, vole. Znervoznil jsi mě. Takže poslední život. Ne. To nemůžeš přeletět. Ne, nemůžu. Musí to být klasický. Já! Když mi tam děláš, ty bylino. Jseš tady, vole? Jo, jsem. Jsi, vole? Tady. Ty vole, tady je všeobecný klid. Já nevím, jako já nevím, jestli ty tak jako se uklidní. To je super, měl bys být u těch kivadel. No to už jsem taky vadli. Já ho to přešel. Aha, dobrý no. To si já sprděl, Davide. Bude to ještě dneska? Jako, ale nemám to rád. Takže jeden život pryč. Tohle skákat nebudu. Budeš. Fuck you. Můžeš. To ti nepomůže.
ti nepomůže. Nope. Ale já jsem byl za tím, jo, a už si prohrál. Já ty jsi měl miliardu životů, držu ho. Když umřeš u jedné pastě, tak jeden život dolů. A tak. Ha, I see. Tak daj. Tady jsi skapal, vy. Mhm. Či kůka. Konec. Čaká. Ty wow. Už jsi našel tu mapu? Ne, ještě ne. Fuck it. No, děkuju. You died? Exactly.